Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinčího i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Ale ne. Já udělám úplně stejnou chybu jako Tommy. Neříkej mi, ty vole, víte to, že to práskneš. Ach bože, dámy a pane, vítejte u dalšího partu na hru Mafiu. Jo, halo? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuju, abych... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Carlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. Tak v planetáriu. Tyjo, to se mně nezdá. Jestli na to už přišel i Falcone, tak jsme úplně v hajzlu. No tak, to jsou moje asi poslední dvě piva. Co si dám? Ach jo, Vito, užij si to pěkně. Tohle to nejpadá vůbec dobře. Samozřejmě, Eddie se tváří, že všechno je v pohodě, viď, ale já bych tomu úplně nevěřil. Tak na to si vezmu svůj legendární oblek. Jak jsem na tento svět přišel, tak z něj odejdu. Ne, já nevím, jestli chcípne, já nevím, jestli to nepamatuju. Ale mám pocit, že Planetario byla jedna z posledních misí, ne-li poslední. Tak... Já nevím. Pane Scaletta, mohl byste prosím nasednout? Ajaj. Jak jste mě poznal? Staříku, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned. Ajaj, tohle to bude už ostrý. Myslíš, že víc, co se děje? Tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se sakra děje? O co jde? Jde o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ty budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Kvůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henrymu, že jo? Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekali? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek komise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Carlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Ty vole. Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance. Může to být ještě víc zamotaný? Že pana Falcone ho jdu nakonec oddělat? Fajzlu? To je Ježiši. No jako jestli do teďka válka nebyla, tak tohle to jí rozhodně způsobí, nemyslíte? To si nemůžu dozvědět, že mě poslal Leo Galante přece. Půjčím si tuto káru. Hele, třeba se nakonec dozvím, že mě stejně chtěli zabít. Což by vůbec nebylo žádný překvapení. V tom planetáriu bych se očekával, že naopak se mi snažím nalákat jako hej, Víťáku, neber si zbraň. Aby se tě mohli odpráskou snadno! Jo, takže vlastně já se budu jenom bránit, bude to v rámci sebeobrany.
Já doufám, že v tom nejsem samotný až. Falcone je šéf naší rodiny, ve který jsme. A Leo Galante je ten týpek, kterýmu jsme pomáhli celou dobu v base, to se velmi snadno dá zapamatovat. A je z jiný rodiny, ale dělá pro nás laskavost, protože jsme si vzájemně v té base pomáhali. A Leo tvrdí, že tohle to zachrání to, aby nebyla válka mezi rodinami? Wait a minute. A mě udivuje, že Henry fakt teda práskač byl. Už to potvrdil i Leo, tak ty vole. Zotrasený Henry. Ten nás chtěl úplně zabít, tyjo. Idiot jeden. Tak jsme tady. Máme tuto planetárium, čo, tak to nemůžu nechat zaparkovaný. Pak jsem nějaký hulvát. Já parkovat umím, hele, pěkně do řady, hele. Tady, no. Easyček. Mám jít tu dima, čatek, jo. Nazdar, chlapi. Hej, Vito. Šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. A, ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady máš. Good start! Přísahám, že rodina je pro mě víc než moje vlastní rodina. No fuck. Vole. Ježiši! Kluci, co děláte? Ty kluci tady uklouzli a rozsekali se, proto tady ležej. Vždyť prší, čemu se divíte? Tyve, to já s tím neumím mířit. Tyve, já jsem možná měl koupit nějaký hračky pořádný. Wow. Jak se kluci parkouristický, jak to děláte? To jsou úplně blázni. To měl jsem koupit nějaký náboje, molotovy, granáty, ježiš! Tak toho jsem tam nečekal. No nevím ty, až tam přijdu, jestli mi budou věřit, že jdu fakt na ten pokec, jak bylo domluveno s Eddiem. Přijdíhle kluci tady uklouzli po té vodě. Ty schody jsou fakt nebezpečný, Joši, nechoďte na ně. Ty byla jsem hrozný mordovač. Ty psát žiješ? Cože? Říkal tady někdo něco? Jsou to Terminátor. Vito Terminátor. Ty jo, úplně mi to připomíná tu poslední misi v Mafie jedničce. Že to, že ten zatracený zrádce jsem nakonec já. Protože to vzniklo tak nevinně. On po mně hodil granát? Já se to tady nejdu. Oj! Ty jdi do prdele! No, uvidíme. Snad by se mi tady hodil Joe. Tak snad se ho nevzali tyho prvního, že ho budu mít jako rukojmí a potom budu ještě vyjednávat. Bože, to by byla smůla. Do prdele! Tak co jsem měl dělat, teď tam hodili na mě granát úplně přesně! Aha! Ty šmejde jeden! Ty šmejde! What the fuck! Tak teďka nesmím dostat granát, já to tam prostě rašnu. Tak, chcípni už! Ježi! Tyve, co s tím granátem do hajzlu? Já vůbec nevím, co mám dělat s tím týpkem, co má granát, tyve, já mu tam taky drbnu asi granát. Aaaaaah! Ježiši! Dobrý, přešel jsem to! Ty vole, prosím, nechci divíťáku, já to chci už udělat, tady to myslí. No já jsem věděl, že tady něco bude. Haha, hello, hello. To je proč já jsem to... Já šrnu, proč já jsem se to probíhal tamto, když jsem tady mohl přeskočit bránu. A vylíst po toho rovnou nahoru. Ježiši. Ne, já to tady musím všecko vyvraždit. Já jsem Vito Skaleta. No dobrá, tak jdeme na něj, no. Haló? Pane Falcone, jsem tady, abych si sám popovídal. Mám tady spoustu protiargumentů, proč bych se neměl nechat zabít. Večer, já se tady koukám na hvězdy, vole! Nech mě, haló? Ježiš, tak to jsem nejvíc unsafe teďka. A je hodím tam granska. Na kluci,
Ježiši, já jsem ten nejhorší hodec! Oh, tohle není dobrý. Tak. Mhm. Ty hajzle! Good. Ty vole, ježiši, Kriste, vás je moc! Takový nálety na mě! Tak pojď! No ještě! Ještě tamhle tě mám, chlapče, vylez! Vylez ty troubo, dělej! Polez ven! To je debil, to jsem neviděl. O! To jsou efekty tady! Kokos! Já jsem uklouzl a zabil se, nebo jak to mám chápat? Pane bože! Co mě to tam zabilo? Ne, už nejdu tamhle doleva. Tam bych zase uklouznul a chcípnu! Takový ražbí. Kluci, dejte pokoj. Co tam stojíš jak dement? Tak tata vezmu Broxtu. Debile. Kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Prosím. Co ti řekli vy to? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Ne. Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sami. Věrnost je zvláštní věc, co vy to? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když jsi mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, vy to. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Joe, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, vy to. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreténe zaplatíš. Teď, Joe. Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to. Dva. Hned! Joe! Nesklamal! Ježiši krása, tomu dávám velký like. Co tady chci? Joha. Má se ordělej. Tak to je vás tady málo, tyjo, ale že to je urážka? Pane Falcone, pojďme si popovídat. Zatraceně, zapte někdo ty dva magory. Drž hovo. Pojď mi to říct osobně. Juž! Ale já jsem myslel pana Falconeho. Ty debile, nemáš šanci. Nemůžeš je všechny zabít. Že ne? Já tady mám docela dost nábojů. A oni mi hlavně nosí pořád nové. Ty ses fakt zbláznil, co? Už se těším, až si kopnu do tvojí Jo, vidíme, kdo bude kopat větší mrtvoli. Do prda! Do mojí budou kopat. No tak na ně! Jsou jen dva! Jo, ale my máme mnohem lepší mušku, než tamhle ty joudové. To je takových lidí, co dalo přísahu tý své rodině. Podívejte, co se s nima teďka děje. Tady tady jak švestky. Připomíná mi to staré dobré časy pro hybice. Tady dobré časy pro hybice, co jsi říkal? Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zemi. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. Buzerant jeden. Doufám, že víš, co tady vlastně děláš. Neboj se, postaral jsem se o to.
Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Těla bych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? Aha, jasně, no tak jak bys je potom získal, chápu. Takže vlastně ty mi teďka říkáš, jaká to byla hrozně velká ztráta, jo? Že jsi tě musel zachránit, ty nebudeš mít svoji partičku. Nebo že jo, on by tě stejně chtěl potom oddělat. Jste jako mě, myslíš ty vele, že nevíš, že jsi to byl se mnou ty? Neděj blbýho. O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. Ty dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Jak Joe nahned? No dobře. Dobře, uvidíme se tam. Dostali jste mě do svojí rodiny, kluci. Říkáte bordel, dobrý. To beru. Dobře. Tak o co jde? Bojíš život dělat Joe'a? Oh no! Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. To ne, vždyť on doslova mě teďka zachránil. Ježiš, tahle ta hra, to je tak dark. Ne. Proč ho nemůžu nikam odvést? To je můj nejlepší kamarád, doslova mě zachrání. Tomu se dá věřit, ale... Ach jo. Tak to možná byl snad i radši, kdyby mě ten Joe sejmul. Ty vole, no, what ending, co? Hele, třeba jenom to chtěl zahrát, Leo, a jakože hej, odpráskneme ho, no fakt, a odvezli ho někam na Kanáry. Jako jsme to udělali s Lehem, co, Leo? No i za mě, panové, tak tohle to byla Mafie 2. Pamatoval jsem si správně, že to byl konec hry, ale nepamatoval jsem si tady ten ending. Ježí Krista, jsem toho tolik zapomněl. Ale bylo to super, jako vždycky Mafie nesklamala, prostě to byla boží série, skvělý příběh, sice hrozně smutný, ale taková Mafie hold je. Jestli si myslíte, že budu natáčet DLCčka, tak oni myslím si, že nejsou nadabovaný v češtině. Já jsem je kdysi hrál a vůbec se nebavili, já jsem je ani nedohral. Takže pravděpodobně na DLCčka se vůbec nechystám. A Mafie 3 je prej takovej trash, že to taky nemá žádný smysl. Ani to není nadabovaný, prostě by to nikoho pořádně nebavilo. To se radši uděláme prostor na něco jiného. Takže vypadá to, že pro zatím s Mafií bohužel končíme, no. Pokud máte nějaký další tipy na jiný série, můžete je napsat do komentářů, já si je rád přečtu a třeba něco z toho vyberu a stane se to příští main série na tomhle kanále. Uvidíme, můžete to zkusit. Každopádně, já ani nevím, ty vole. Já jsem takový rozhozený celkově z toho příběhu. A příběh Daniel Vávra, moc krása. No i dámy a pánové, uvidíme se zase příště u další série. Mějte se a zatím čus!